Čau Honza, MetaLearning.cz, vítám tě u dalšího videa na tomhle kanále, který si pravděpodobně vybral přímo ty, protože před týdnem jsem dával anketu, jaký bude další video, a byly vesměs tři nebo čtyři možnosti. Ta první možnost byly mentoři, aktualizovaný seznam v roce 2021, což je tohle video, který to vyhrálo. Druhý je téma utrpení, proč má tvoje utrpení smysl, který bude následovat po tomhle videu. To bude animovaný video, klasický video z kurzu Úzkost panika. A třetí video se bude týkat finanční gramotnosti a nákupu auta, což vzbudilo poměrně velký rozruch u mě na Instagramu. Takže tohle jsou tři témata, které vyhrály. Čtyřka byl livestream, který asi vynecháme, protože máme tři témata a můžeme jít na věc. Dneska seznam mentorů rok 2021. Nejprv trocha úvodu. Ten úvod je takovej, že tady mám asi 30 lidí, kteří jsou na mém seznamu. A ty lidi jsou vesměs tematicky orientovaný na to, co vidíš v MetaLearning.cz a nebo na YouTube. Nejsou to lidi, kteří mě nějakým způsobem ovlivnili život mimo třeba programování nebo v astrofyzice, protože tady přede mnou stojí moje hvězdárna, kterou ti ukážu třeba na konci videa. Takže tohle jsou čistě lidi, který se týkají mýho života od tvorby tohohle kanálu dál po všechny projekty, který možná znáš. Přečti mě, Bettermind, MetaLearning.cz. Pokusím se ti vždycky říct ke každému člověku, proč na tom seznamu je, proč je tady v mém deníku napsaný, proč na něj nezapomínám a proč se k těm lidem vracím. Celá řada z těch lidí tam je od roku 2013. A to, co mě dali v roce 2013, 14, 15. Teďka už na ně až tak moc nemyslím, ale ovlivnili mě nějakým způsobem v životě, takže jsem je nesmazal a jsou tady a řeknu ti proč. A někdy ty důvody budou třeba hodně atypický. Tak. Budu to vybírat nějakým způsobem dost chaoticky, nemám to připravený, takže budu hodně improvizovat, jako ostatně ve všech videích, protože většinou všechny tyhle dlouhé videa natáčím na jeden zátah. Nemám to nic připraveného, nestříhám to, jsem na to línej, chci to mít jednoduchý. Takže první člověk, který tady je, o kterém si možná slyšel v nějakých videích u mě na YouTube kanálu, je člověk z takový hodně, řekněme, spirituální duchovní roviny. Je to Eckhart. Je to Eckhart Tolle. Na tomhle místě ho zmiňuju jako prvního, protože to má svůj důvod. Na tomhle místě jsem seděl někdy v tom roce 2013-2014, předtím, než jsme založili firmu a první projekty. V době, kdy jsem 2-3 měsíce nemohl chodit, byl jsem uvězněný v Pardubicích v paneláku a po 2-3 měsících jsem se přestěhoval sem do mýho rodného místa, tady do mý rodné zahrady, kde jsem vlastně 2 roky trávil ten čas, kdy jsem chodil po lese. Každý den jsem četl jednu knížku, 700 knížek, 700 dnů. To je to, co vzniklo tady za rohem v lese. Ale teďka jsem na zahradě, kam jsem tenkrát první den ráno přišel totálně mimo. Měl jsem v pravý kapse balení neurolu, který jsem věděl, že když bude opravdu, opravdu nejhůř, tak mě na 4 až 6 hodin zachrání. Ale jinak jsem neměl žádnou další naději, žádný další smysl. Až na jednu věc. Stáhnul jsem si někde z internetu knížku od Eckharta, která se jmenovala Nová země, což zní v mý terminologii hodně, hodně ezotericky, hodně, hodně duchovně. Tenkrát svítilo slunce, seděl jsem tady na druhé straně tohohle stolu, koukal jsem směrem tady do té zahrady, nasadil jsem si sluchátka, ta knížka byla v audiopodobě a během několika málo sekund jsem věděl, že tenhle člověk je velmi důležitý na začátku mý cesty. Takže Eckhart Tolle, Nová země. Potom v průběhu těch několika měsíců dalších jsem od něj přečetl všechno, co napsal a odposlouchal jsem všechny podcasty, všechny přednášky snad, které byly kde k nalezení. A tenkrát jsem neměl možnost si ty knížky kupovat, takže jsem to stahoval všude možně po internetu. A až potom zpětně jsem od něj koupil všechny ty věci, které jsem do sebe nacucal během ty doby, což jsem dělal u mnoha autorů z toho začátku. Takže první Eckhart, člověk, který mě zachránil v těch prvních týdnech, kdy bylo fakt nejhůř. Na Eckharta ale navazuje ještě jeden velmi důležitý člověk na mém seznamu a to je Andy Puddicomb. Andy Puddicomb je člověk, kterýho možná znáš jako zakladatele Headspaceu, startupu, který tuším vzniknul v Londýně. Já jsem měl to štěstí, že v tu dobu, kdy jsem kiksnul,
tak ten startup zrovna začínal. Začínal Headspace, jejich verze 1. Byl projekt, který mě pomohl vůbec vlastně dojet sem, na tohle místo, kde teďka jsem, z těch Pardubic, z toho paneláku, kde jsem nemohl sejít schody z toho 10. patra dolů nebo sjet vejtahem, protože jsem byl paralyzovaný tou úzkostí. A Andy v jeho programu v Headspaceu, který byl tenkrát koncipovaný na plus minus 365 dnů, teďka už to je trošku jiný, teďka už mají tu verzi 2 nebo verzi 3, tak v okamžiku, kdy jsem si zašel do koupelny, nasadil jsem si sluchátka a pustil jsem si tu jeho první vlastně seanci, tu jeho první sezení, tak jsem věděl, že mám místo, kde když bude nejhůř, tak můžu zalíst a pustit si tu svoji dnešní lekci. A tímhle způsobem jsou vlastně koncipovaný teďka lekce i v metalearning.cz. Je to důležitý v ten daný den, co ti zabere 10, 15, 20 minut, k čemu si můžeš sednout a tu cestu svým životem malinko skorigovat. Je to určitá inspirace, kterou jsem si tenkrát odnesl. Takže Andy Padicomb doteďka si myslím, že je hlavou Headspaceu. Už ho nesleduju tolik, ale je to člověk, bez kterého bych tady neseděl. Stejně jako Eckhart. Takže druhý člověk. Já si tady budu dělat nějaký malý tečky, abych věděl, koho jsem probral a koho ne. Tak, velmi důležitá osoba je Dan Harris. Dan Harris je na první pohled takový slis volis týpek, který moderuje zprávy, moderoval zprávy na CNBC anebo CBS, teď si to možná pletu v Americe. A byl to týpek, který byl hodně úspěšný, který mu to hodně šlo do hlavy, začal frčet na nějakých drogách, na kokainu a tak podobně. A potom se mu stala věc, která mě tenkrát byla velmi, velmi blízká. Ten člověk dostal plný panický záchvat přímo v živém přenosu při vysílání zpráv. A tenhle jeho panický záchvat si můžeš najít na YouTube, je to tam, tuším, doteď. On potom změnil výrazně svůj život a napsal skvělou knížku, tuším, jmenuje se O 10% šťastnější, 10% happier. A ta knížka je skvělá, já jsem ji měl v audiopodobě a popisuje vlastně tu změnu, jakým způsobem ho převeleli z těch zpráv, potom na natáčení rozhovorů s knězima po celých státech a popisuje tam svoji životní etapu s rakovinou a tak podobně. Je to velmi zajímavá knížka, takže Dan Harris je určitě třetí, který ho teďka tady zmíním. Se budu snažit u videa vždycky ty jména napsat, anebo to dát do popisku k videu, aby si to potom mohl zgooglit. Tak, kdo tady je další? Můžeme Brian Johnson. Brian Johnson, trošku z jiného soudku. Když jsem četl těch 700 knížek za 700 dnů, tak už jsem zmiňoval v několika videích tady na YouTube, že tam nastaly různé fáze. První fáze, čteš špatně jako ve škole, trvá to dlouho, jednu knížku přečteš třeba za celý den, když čteš fakt celý den. Potom tam byly různé způsoby audioknížky, zrychlené audioknížky a nakonec rychločtení. A v době, kdy se člověk dostane v nějakém oboru na, řekněme, třeba 50 top knížek, já hodně často používám takový ten pojem, že když přečteš 50 top knížek z nějakého oboru, tak je to lepší, než když studuješ doktorát. Můžu potvrdit, můj doktorát v aplikované informatice byl rozhodně možná efektivnější, kdybych přečet těch 50 top IT knížek na to téma, který jsem studoval. A potom se začnou dít takové věci, že valná většina obsahu ty knížky už ti je důvěrně známá. A není potřeba číst úplně celou knížku, protože to zabere hodně času. Brian Johnson je člověk, který měl velký startup za hodně peněz, prodal ho, protože ho to už nenaplňovalo. Prodal všechny tretky, který tenkrát nakoupil, materiální věci a vyrobil si projekt, který mu říkal Philosopher Notes. Nevím, do jaký míry se ten projekt změnil, protože teďka poslední 2-3 roky už Briana moc nesleduju. Každopádně Brian začal dělat něco podobného jako startup, tuším německý, Blinkist. Zjednodušoval knížky. Ale Brian to dělal trošku pro mě zajímavějším způsobem. Brian si stoupnul před tabuli a z každé knížky vypsal 5 bodů, který stály za to, aby se buď prakticky vyzkoušel, nebo aby si se zapamatoval. A tímhle způsobem jsem hodně frčel knížky, řekněme, od toho čísla 300, 400 až do 700, kdy už jsem vyzobával vlastně z těch dalších knih jenom takový střípky, které mě propojovaly vlastně ten celý obrázek toho, co jsem potřeboval vědět. Takže Brian Johnson, naprosto úžasný člověk, najdeš ho na YouTube, najdeš ho v jeho Philosopher Notes, má poměrně dostupný základní předplatný do nějakého prémiové sekce. Poslední dobou jsem slyšel, že trošku
vstupuje do takového toho odvětví různých mastermindů a programů za 10 000, což není úplně jako můj styl, nemám to moc rád, je to pro mě takový dost jako volizácký, protože lidi mají problém s tím ohodnotit cenu vzdělání. Jo, nevíš, kolik stojí umět anglicky, kolik stojí kurz na angličtinu. A mám takový dojem, že tohle trošku ty lidi zneužívají, protože zaplatit 100 000 prostě za kurz, těžko říct, jakou to má cenu. A není to úplně můj styl. Každopádně Brian Johnson, super. Děkuju mu za to, co pro mě udělal. Úžasný člověk. Tak, určitě nemůžu na začátku nezmínit Tima Ferrise. Hodně lidí v Čechách mě říká, že ty moje videa, ty moje lekce jsou hodně podobný přemýšlení právě Tima Ferrise. A je pravda, že za těch posledních 8 let, co jsem v nějakém kontaktu s tímhle člověkem, tak musím přiznat, že určitým způsobem přemýšlím velmi podobně. Ten člověk mě hodně vyhovuje. Kdyby Tim Ferriss neexistoval, tak by nikdy neexistovaly projekty, na který koukáš. Ať už MetaLearning.cz, ať už Přečtímě.cz jako první, anebo BetterMind.cz, který jsem prodal, který už nemám ve svém vlastnictví, protože jsem potřeboval mít čistou hlavu na MetaLearning.cz. Timothy Ferriss mě ukázal, jakým způsobem vlastně vytvořit to kliše, tu práci, do které chodím ráno, aniž by mě kdokoliv zaplatil, protože bych to dělal tak či tak. A zároveň vlastně práce, která mě nezlikviduje, což byly ty práce, které jsem dělal předtím a které likvidují teďka mý klienty. Takže Tim je člověk, který mě je hodně, hodně blízký. Možná si tady dovolím vsuvku, že všichni na tomhle seznamu jsou lidi, kteří mě vlastně utvářejí. Určitě znáš to kliše, jak se říká, seš průměrem z 5 lidí, který máš kolem sebe. Pokud je kolem sebe nemáš v tom offlineu, v práci, doma, v rodině, můžeš je kolem sebe mít v podobě knížek, podcastů, v podobě onlineových lekcí, workshopů. Je to úplně v pohodě. Všichni tyhle lidi jsou vesměs tohohle typu. S touhle větou se setkávám každý týden. Každý týden mě někdo z vás píše, že kolem sebe tyhle lidi nemáte. Ale to není pravda. Já jsem je kolem sebe neměl nikde. Ve škole jsem měl sice fajn lidi, ale nedokázal jsem s nima kooperovat, tvořit, protože měli jiný potřeby, jiný zájmy. Tohle jsou lidi, kteří ti můžou sednout a můžeš si je najít kdekoliv, kdykoliv, na internetu, na YouTube, v knížkách za pár korun. A můžou tě průměrovat, takže toho využívej. A Tim Ferriss je rozhodně jeden z nich. U všech lidí je zajímavý, že se každý nějakým způsobem vyvíjí, takže v nějakou dobu ti bude sedět, protože řeší podobný problém, ty se s ním identifikuješ. A za 2 roky budete úplně někde jinde. Ale to je taky OK. Tak, takže to je Tim. Tady si zakřížkuju ještě další, Andy. Tak, super. Kdo dál? Další bude jedna paní. Je to neuroložka. Teďka nevím, jestli z Berkeley, anebo z nějaký jiný univerzity v Kalifornii, myslím si, že je z Berkeley, ale nejsem si úplně jistý. A je to Jill Bolt Taylor. Jill Bolt Taylor. A abych o Jill řekl něco víc v kontextu, tak to propojím ještě s druhým člověkem, a to je Viktor Frankl. Takže máme tady 2 lidi. Jill Bolt Taylor, Viktor Frankl. 2 lidi, kteří jsou pro mě důležitý. Viktora Frankla máme v mnoha lekcích v kurzu Úzkost panika. A v produktivitě rychlou učení taky. A kombinujeme ho s Adlerem a s Freudem. 3 důležitý lidi. A když vezmeme tyhle 3 důležitý lidi, tak můžeme říct, že Viktor Frankl řekl, že smysl v životě můžeš najít v utrpení, v kreativní práci, anebo v tvoření hodnot dalším lidem. A nebo v poznávání něčeho, anebo někoho. To znamená láska, nebo to, že tě začne bavit cestování. Zjednodušeně řečeno. Freud, ten říkal, že smysl v životě tvoří uspokojování rychlejch potřeb, jídlo, cigára, alkohol, sex, cokoliv rychlýho. A Adler, ten řekl, že když se narodíš, tak seš podřadný a potom se snažíš získat nějakou sílu, nějakou dominanci. A to je ten smysl v životě. Will of power v angličtině. Will of power, will of pleasure je u Freuda a will of meaning, jsme mohli říct, je u Frankla. A teďka si můžeš všímat, že tyhle 3 smysly života se hodně mění u lidí. Někdo si koupí
nový barák, novou jachtu a myslíš si, že tím adlerovským způsobem, tou sílou, tou nadřazeností, že získají smysl v životě, ale ono to dlouhodobě nefunguje. Někdo je na drogách, na chlastu, taky to dlouhodobě nefunguje. A lidi takhle lítají z extrému do extrému. A ta Jill Ball Taylor, která je známá tím, že začala přednášet o tom, jakým způsobem dostala mrtvici, tuším doma někde ve sprše ráno, když měla jít do práce. A každou minutou, jakým způsobem jí to zasahovalo mozek a z toho vědeckého charakteru, který vlastně udržovala, z ty vele důležitý osoby, PhD, profesorky někde na tom Berkeley, začala vnímat víc tu pravou část svýho mozku a najednou pro ní přestávaly být důležitý všechny ty různý egoistický pohledy, který v tom životě měla. Takže proto říkám tyhle dva lidi, protože ta Jill Ball Taylor se potom hodně přemístila do toho franklovského smyslu života, kdy zažívala vlastně nějaký utrpení, ale vlastně v tom utrpení našla smysl v životě. Takže tohle je velmi zajímavá osoba, kterou jsem nesledoval už asi 5 let, ale tenkrát ta její přednáška byla velmi zajímavá v tom, že tam bylo vidět vlastně to, co jsem zažil tenkrát já, kdy jsem v úvozovkách ležel, ne v úvozovkách, doslova, ležel na podlaze na příjmu, nejdřív na neurologii a potom na psychiatrii v Hradci ve fakulce. A došlo mně, že je konec, že všechny ty materiální věci, kariérní věci, různý představy, které do nás lili ve školách rodiče a tak podobně, že vlastně už jsou pryč, už to je minulost. Člověk se vesměs narodil znova a zjistil, fajn, tady jsou i jiný roviny toho smyslu v životě, který jsou důležitý. A ona to vlastně popisovala přede mnou velmi podobně, jako jsem to vnímal já v hlavě, takže proto tady vlastně je Viktor Frankl, Jill Ball Taylor. Dva lidi jsme sfoukli, hezky jsme to propojili. Tak, P.V. Toms. P.V. Toms je člověk, který mě ovlivnil hodně, cirka 3-4 roky zpátky. P.V. Toms není jméno toho člověka, je to jeho přezdívka, kterou měl na Instagramu, možná i na YouTube. A je to vlastně člověk, který, když to řeknu teďka, s ohledem na Viktora Frankla, který zažíval utrpení v koncentračním táboře a hledal smysl v tom utrpení, aby nestratil smysl v životě, protože jinak by zemřel, tak P.V. Toms byl ukázkou toho heroismu, který až do poslední chvíle dokázal v tom utrpení hledat smysl. Ale nejenom sám pro sebe, ale i pro ostatní lidi. Takže rozklíčování toho, kdo to je P.V. Toms. P.V. Toms byl člověk, kterýmu bylo plus minus 30, mladý, který dostal velmi invazivní rakovinu, která se mu začala šířit po celém těle. Ten člověk každý den natáčel na Instagramu a na YouTube to, jakým způsobem to vnímá, jakým způsobem s tím pracuje, i když od začátku věděl, že je konec. Natáčel do, dá se říct, úplně posledního dne. Respektive přestal natáčet 2 dny předtím, než zemřel. Což je takový téma dost náročný pro většinu lidí. Strach ze smrti. Máme na to lekce v kurzu. Zároveň smysl v utrpení. Velmi, velmi důležitý téma, ale zanedbávaný pro lidi, protože valná většina lidí proti utrpení bojuje. Nepřevezmou tu zodpovědnost v tu danou chvíli. To břemeno nenaložej, neudělej ty změny, snaží se vrátit zpátky lidi, to je poměrně zapovězený téma, ale my se tomu budeme věnovat i vlastně tady na YouTube, protože to je další video, který tě čeká po tomhle, po tady těch mentorech. Takže, to byl P.V. Toms, budíš mu země lehká, je to velký hrdina pro mě, který si tenhle strach opravdu prožil a ukázkově ukázal ostatním lidem. Aspoň mě, jak se to má dělat. Tak, koho vybere dál? Aby jsme to trošku zhumornili, tak další bude Jia Jiang. Jia Jiang je Asiat, který zjistil, já už ani nevím přesně, jak byl ten jeho příběh, teďka bych nekecal, ale když to řeknu obecně, tak měl strach z toho, že ho lidi odmítnou, že bude odmítnutý, že někde selže. A tak si vymyslel svůj 30-denní Rejection Challenge.
Ta 30-denní challenge spočívala v tom, že se každý den nechá někde odmítnout. Takže si na každý den vymyslel nějaký úkol, aby bylo jistý, že ho někde odmítnou, že se někde ztrapní. A udělal na to webovky, postupně začal plnit ty úkoly, dokonce to nahrával potom postupně na nějakou skrytou kameru, aby inspiroval ostatní, a lidi se k němu začali přidávat. A výsledkem bylo, že po těch 30 dnech, možná, že to i nafouk, že jich je víc, tak zjistil, že i u těch nejvíc absurdních úkolů ho ty lidi neodmítli. A aby si jako dokázal představit, co jsou ty absurdní úkoly, tak to bylo třeba, že jdeš do Mekáče. Doufám, že do Mekáče nechodíš, protože máme kurz biohackingu, že jo, a tak. Šel do Mekáče, koupil si burger, vyjedl z toho burgeru ten vnitřek a potom šel zpátky na tu přepážku k pultíku a poprosil, jestli by mu ho nemohli doplnit, že ho už ho jako vyjet. To byl třeba jeden z těch úkolů. Další úkol byl jít do pekárny a nechat si tam na zakázku udělat donaty, ale jenom v barvách olympijských kruhů, což se teďka docela hodí tematicky, že já jsem se trefil zrovna do olympiády. A oni ho neodmítli, oni mu řekli, no fajn, tak my vám je uděláme, ale přijďte za 4 hodiny. Další bylo promluvit v interkomu, to je takovej ten, jak se tomu říká, takový to mluvítko, takový to rádio, ten mikrofon, třeba v makru, když prostě volám zákazníka v oddělení elektroniky, aby přišel na pokladnu. A chtěl mluvit, tuším, chtěl nechat mluvit v interkomu do ty prodejny, takhle. Oni mu to neumožnili, ale setkal se s tím ředitelem celého toho chainu, celého toho řetězce. A končilo to tak, že šel na večeři se svojí manželkou a s dětma s tímhle ředitelem. Takže mu to přineslo nějakou další příležitost, kterou absolutně nečekal, že tam spatří. Tohle si můžeš najít na internetu, všechny ty úkoly. Byly tam nějaký další bizární věci, ale je fakt, že už je zapomínám, že teďka nedokážu vysypat asi úplně všechny, ale byly hodně vtipný. Třeba staring challenge, nebo jak se tomu říká. Šel do firmy, zavolal si ředitele a kdo vydrží díl koukat si z očí do očí. Ten neznámý člověk přišel a vyzval ředitele na tuhle soutěž. Kdo dřív uhne, kdo díl vydrží. Takže tyhle šílenosti. Každopádně jeho sebevědomí po těch 30 dnech bylo někde úplně jinde. Takže Jia Jiang je jeden z lidí, který je dobrý na tomhle seznamu a který mi hodně pomohl. Další. FoodTube Family. FoodTube Family zmiňuju hodně v biohackingu anebo v jídlech. U videí o jídle. FoodTube Family založil Jamie Oliver, což je takovej buzzword ve světě vaření, ve světě takového toho televizního vaření, ale já ho nechci rozhodně schazovat. Jamie dal dokupy lidi z celého světa, různý fakt zarytý kuchtíky z Francie, z Holandska, z Ázie, z Ameriky, co jsem vynechal, z Afriky, z celého světa. Ty jednotliví lidi měli svoje YouTube kanály, on jim to zastřešil, udělal jednotný styl, jednotnou grafiku a ty lidi začali učit vařit jednoduchý jídla, podobně jako to dělal Jamie, s tím, že dělali většinou nějaký ty lokální jídla, to znamená třeba Bart z Holandska dělal ryby, má kanál na ryby, najdeš ho i teďka, skvělý člověk, naučil mě dělat skvělé mořské věci, ryby, u spearfishingu používám jeho recepty. Alex z Francie, francouzské věci, Genaro z Itálie, cokoliv italského, jídla z Ázie, barbecue z Ameriky, plno lidí, kteří tvoří tuhle rodinu, FoodTube Family, kterou najdeš na YouTube a která tě může naučit vařit jednoduchý jídla. Já to vaření zmiňuji hodně, protože od začátku, co pracuju z domova nebo co pracuju odkudkoliv po světě, tak si jídlo řeším sám. Už jsem se hodněkrát spálil v restauracích a tak podobně. O tom jsem psal hodně různých článků a videí, že je to sice hezká představa mnoha lidí chodit do restaurací na jídlo, ale dlouhodobě to není udržitelný. Takže FoodTube Family je rozhodně něco, co mě rozšířilo můj rybníček vaření, protože mě to hodně baví. Já se učím z hodně různých zdrojů, od michelinských šéfkuchařů a tak podobně, ale FoodTube Family je dostupný, jednoduchý, prakticky využitelný pro většinu z vás. Samozřejmě tam nejsou samý zdraví věci, jsou tam i pěkný junky, ale můžeš si vybrat a naučit se ty kombinace potom upravovat podle svých požadavků. FoodTube Family. Tak. A koho dál? Louis Colly. Louis Colly.
Coli. Já si myslím, že Louis Coli, ale budeš ho znát pravděpodobně jako Fun for Louis na YouTube. Tenhle človíček byl pro mě důležitý asi rok a půl, když jsem nemohl fungovat, když jsem byl vesměs zavřený tady na té zahradě nebo tamhle v tom lese a nemohl jsem nikam mezi lidi. Tahle fáze trvala poměrně dlouho, půl roku, tři čtvrtě, než odezněla ta nejvíc drsná fáze. Ale Fun for Louis na YouTube mě umožnilo vlastně cestovat do té doby, než jsem mohl cestovat. S tím, že jsem se díval na různé vlogy, který on natáčel. A to byla pro mě velká záchrana. Protože v tu chvíli jsem mohl dělat jenom pár věcí. Všechno ostatní absolutně nešlo. Ze začátku jsem nemohl chodit, pak jsem nemohl číst, přijímat informace, takže jsem poslouchal ty audioknížky, to byla jediná možnost. Postupně se to začalo zlepšovat. Ale na začátku to bylo poměrně omezující a kolik radosti mě dodal tenhle Louis, to se nedá ani vyjádřit. Mohl jsem si ráno pustit prostě jeho video z Tahiti a cestovat vlastně s ním. A potom od roku plus minus 2015, 2016, tak pokud mě sleduješ, tak víš, že trávím většinu roku v zahraničí. A mohl jsem si to dovolit potom sám, ale do té doby to nešlo. Takže velký dík Louisovi, který taky ušel ohromnou cestu a jeho kanál se změnil, jeho osobnost se změnila. Úžasný to vidět. Skvělý vidět vlastně svý mentory, jak rostou, jakým způsobem řeší různý problémy, jak se vyvíjejí, uhejbají. Někdo směrem, kterým jdu já, taky. A některý jdou zase jinam, kam bych třeba nešel. Obojí je OK. Takže Louis. Tak. Sam Burns. Když si zadáš slovo Sam Burns do YouTube, najdeš jeho TED přednášku. A to ti doporučuji udělat. Napiš si to teďka na papírek. Sam Burns. Pustit si jeho 15-minutovou přednášku na YouTube. Je v ní hodně vidět vlastně to, co říkal Viktor Frankl. To, že když zažíváš nějaké utrpení, můžeš si ho prožít, anebo proti němu můžeš bojovat. A Sam Burns se rozhodl si ho opravdu prožít a dělal ty rozhodnutí tak, že převzal tu zodpovědnost za svůj život. To, co mu život připravil, opravdu vzal jako příležitost k tomu najít smysl v životě. A když si pustíš tu jeho přednášku, tak zjistíš, o kolik ho to posunulo vlastně jako člověka. To není, že posloucháš mladýho kluka, ale je to jako když posloucháš moudrýho starce, který má neuvěřitelné množství zkušeností. Takže Sam Burns. Nebudu teďka prozrazovat detaily o jeho osobě. Mrkni se na tu jeho přednášku, protože pokud si zjistíš, kdo je Sam Burns, tak si na to odpovíš sám. Sam Burns. Tak, další. Mám tady človíčka, kterýho jsem sledoval možná půl roku, tři čtvrtě a pak už jsem ho vůbec nesledoval. Ale musím uznat, teďka s ohledem zpět, že na jeho počínání určitě něco bylo. Byl to Ty Lopez. Ty Lopez byl taky už určitě na TEDu, ale je to vlastně taková kombinace toho slis-volis, co říkám, a osobního rozvoje, ale taková kombinace poměrně ještě jako v pohodě pro mě. Je to člověk, který založil nějaký biznesy, který už teďka nevím jaký. Bydlel vesměs někde v Los Angeles v nějaký brutální vile prostě s bazénama. V autě měl Lambo a zatím měl knihovnu plnou knížek. Takže on vlastně kombinoval takový to materiálno, že vlastně lákal ty lidi, svý posluchače vždycky v nějakých těch reklamách na YouTube na to, jak tady prostě ta vila, ten bazén, to Lambo v garáži. Ale zatím jsou ty knížky, které teda čtu a které jsou velmi zajímavé. Takže on vlastně poměrně chytře cílil na takovou tu cílovku těch mladých kluků, kteří koukají samozřejmě na YouTube a dívají se na ty káry a na ty video recenze Porsáků a lidi, kteří mají prachy, jezdí v Rolsech a bydlejí ve vilách, tak on vlastně díky tomu se k ním nějakým způsobem dostal a možná je trošku nahlodal tím, že by bylo možná fajn si něco přečíst, zkusit založit nějaký svůj nápad, business, startup, dělat to, co tě baví a tak podobně. Takže Ty Lopez, já jsem ho potom přestal sledovat, musel jsem mu dát nějaký unsubscribe, protože už to na mě prostě bylo moc, vždycky to video prostě začínalo někde u značky svýho Lamba v garáži a tenkrát jsem se tomu už pak jako musel smát a říkal jsem si, ne, tak už jsem někde jinde, na to už se dívat nebudu. Ale myslím si, že to prostě najde svoji cílovku, takže Ty Lopez byl určitě zajímavý člověk, který ho tady zmíním taky, nebudu se za něj stydět. Tak, Wim Hof.
Wim Hof verze 2013. Nejsem si jistý, jestli bych tady Wim Hofa měl v roce 2021. V roce 2013-14 jsem Wim Hofa objevil pomocí dokumentu Advice, jejich kameraman s, jak se tomu říká, s tím reportérem jeli do Amsterdamu za Wimem, ten tam žil někde, tuším, ještě na houseboatu, a poprvé zkusili prostě ten trénink, týden, 14 dnů, expozice, studená voda, dechání a tyhle věci, a pak jeli do Karpače a vyšli si Sněžku a zpátky. To bylo v době, kdy o něm nikdo nic nevěděl, ten člověk byl úplně neznámý. A bylo to fajn. Tenkrát s Milanem v Praze jsme to zkoušeli, prostě hrozná sranda. A potom od nějakého roku, asi 2017, 2016, jsme s mojí bývalou přítelkyní dělali víkendy na různých chalupách v Čechách a tahle metodika se tam vyučovala. Potom přichází takový zlom, kdy vlastně u Wim Hofa, ta jeho rodina, která v tom nějakým způsobem biznisově figuruje, převzala takový ten klasický model americký, který vidíme všude možně jinde, vidíme ho i u IDO portála, u dalších lidí, tuším je Elliot House, to asi už teďka má. Kdy do toho vstupují různé licence, velké částky, velké poplatky, podmíněné školení, papíry a tak podobně. Jsou v tom prostě prachy, je v tom biznis, ale takovej za mě už hodně volis biznis. Takže Wim asi fajn člověk, ale za mě neukočíroval vlastně tu biznisovou stránku. Nebudu to tady asi rozvájet víc, ale mám ho tady. A byl to pro mě určitě zajímavý člověk, který ho trošku konfrontuju v kurzu biohacking v dechové sérii, kde vlastně ukazuju, jakým způsobem funguje ona, jakým způsobem pracujeme v biohackingu my s dechem, s COčkem, s oxidem uhličitým, proč některé techniky jsou v dlouhodobém běhu zajímavější než jeho technika. Ale to se dozví všechno v biohacking kurzu. Takže Wim Hof. Tak, nad Wim Hofem mě tady kempí Buff Dudes. A Buff Dudes jsou dva bráchové v Americe, který založili, můžeme říct, trošku blbým slovem fitness kanál, to není. Ale je to prostě kanál o cvičení, posilování, který je dělaný naprosto peckovně, co se týče střihu, co se týče vtipnosti. Je to hrozná prdel prostě. Takže Buff Dudes. A zase, mohl bych říct, fajn, v biohackingu řešíme cvičení úplně jiným způsobem, takový to posilování z minulého století úplně jako ne v tom dlouhodobém longevity pohledu. Ale Buff Dudes ukazují jednu krásnou věc, a to je, že se věci dají učit úplně jinak, než jsi zvyklý ve školách. To je asi hlavní důvod, proč tady vlastně jsou. Že cokoliv, co ti ve škole třeba řekli, že na to nejseš dobrý, že nemáš talent na matiku, na programování, na malování, tak z 99% ten dotyčný neměl pravdu. Z 99% ten dotyčný nebyl dostatečně dobrý na to, aby tě to naučil. Neuměl tě to naučit, neuměl zvolit správnou terminologii, nedokázal tě motivovat a inspirovat. Takže Buff Dudes tady jsou z toho důvodu, že tohle téma se dá udělat naprosto dokonale. Nevím, kolik milionů subscriberů mají, ale rozhodně po světě motivovali a inspirovali, troufám si říct, miliony lidí k tomu, aby začali něco dělat, aby se začali hejbat. To je důležitý. Takže Buff Dudes, klobouk dolů. Taky bráchové prostě začínali někde v garáži, tyjo, chodili ráno na pátou do kloubenky, pamatuju si ty jejich začátky. Muselo to být brutální, těžká práce, a potom po několika letech si vybudovali YouTube kanál takovej, že už je to mohlo živit, ale ty jejich začátky si přesně pamatuju, když tam ráno stávali v 5 hodin a natáčeli recepty, co jedí a jak cvičí. Mazec. Tak, jedeme dál. Tomasi a Glover, nevím, jak se vyslovuje, ale hodím ho do popisku. V době, kdy jsem si já prožíval určitý utrpení, určitý strach z toho, že tě ve vztahu ten druhý člověk podvede, tak jsem potom strávil celka rok v různých, ať už mužský kruhy, v knížkách na tohle téma. Každý den jsem po dobu asi 2 měsíců poslouchal přednášky z 21 Conventions. Doufám, že existují ještě furt, kde přednášeli chlapy pro sebe. Bylo to neuvěřitelný období mýho života, který na YouTube kanálu nepotkáš. Který by stálo za to, aby se z toho udělal krásný kurz. Ale teďka v tuhle chvíli ho nechci slibovat.
Je to dvojice autorů, který doporučuju všem klukům, chlapům, no to je úplně jedno, ve smyslu 18 nebo 50. Z mý zkušenosti jsou na tom lidi stejně v 50, v 60 i ve 20 v této otázce. Takže doporučuju Don't Be Mr. Nice Guy, to je od Glovera a od Thomasiho Rational Male. Rational Male pravděpodobně nebude přeložená do češtiny a budeš na to potřebovat poměrně pokročilou angličtinu. Je to psaný ne úplně jednoduše. Je to podobný asi jako když čteš Frankla. Frankl taky nemá úplně tu angličtinu zas tak super jednoduchou, píše ty věty někdy do skrkolomně. Thomasy je ještě ořád dál. Každopádně Don't Be Mr. Nice Guy, jak nebýt hodný kluk, to si myslím, že je přeložený i v češtině, ale pod jiným názvem. Doporučuju všem klukům, chlapům, který se dívají na tohle video. Už jsem to zmiňoval, tuším, v nějakém videu z Madeiry nedávno. Takže tyhle dva super a 21 convention, celá konference, která doufám ještě existuje, tak taky samozřejmě v ní jsou nějaký volizácký věci, anebo věci, které jsou takový krátkodobý, jako Game, Strauss a tak podobně. Jo, fungují, je to stranda, ale já se snažím hledat nějaký dlouhodobější, udržitelnější věci, které mi ten smysl v životě naplnějí. Tak, Doe McGuff, další můj mentor. Jak jsem říkal u Buff Juice, že dělají skvělý content na posilování, ale není kompatibilní s longevity, s dlouhověkostí vlastně. V tomhle 21. století, kdy koukáme na to, aby jsme tady třeba byli do 150 a většinu toho času byli fit, aby jsme tady nespadli někde na hajzlíku a nezlomili si nohu v krčku. A, tak na tohle je dobrý Doe McGuff, který ho používá Tim Ferriss ve své knize 4-hodinový tělo. Takže pokud si četl 4-hodinový tělo od Tima Ferrisse a vzpomínáš si na Okamův protokol, tak Okamův protokol vychází z Doe McGuffa. Není to vynález Ferrisse. Je to jedna modifikace McGuffova protokolu. McGuffův protokol je trénink na 12 minut, plus minus 12, 15, který aktivuje všechny 4 typy svalových vláken. Opravdu velmi kvalitně, stimuluje je k růstu, je to adaptivní stimul k růstu. Potom máš 7 dnů pauzu a pak jdeš do fitka znova. A nebo to můžeš cvičit i doma se základním vybavením. Takže Doe McGuff je velmi důležitý člověk pro mě, kterýho jsem poprvé potkal v podobě Okamova protokolu. A potom jsem ho potkal ještě jednou o 7 let později. Protože Okamův protokol mě dlouhodobě úplně nevyhovoval. O tom je celá sekce, celá série v biohacking kurzu. Sekce pohybu. Tak. Škrtneme tohodle. A jdeme dál. Teď tady mám profláklýho Elona. Mám tady profláklýho Elona Muska. Ne kvůli tomu, jak je cool a že dělá platební systémy, lítá s raketama, jezdí s elektroautama. Ale mám tady Elona z toho důvodu, že vždycky, když ho poslouchám, tak mě dochází jedna věc, kterou u sebe vnímám hodně. Je to velký problém generalistů, bych řekl. Lidí, kteří jsou více multioboroví. Já můžu říct za sebe, že jsem třeba strojař, programátor, mám doktorát z geoinformatiky, dělám grafiku, účetnictví, mám vystudovanou ekonomii a velký problém, který občas nastává, je určitý zahlcení vlastně v hlavě. Když člověk vytváří nějaký projekt, vždy třeba metallearning.cz, tak ze začátku, když se to vytvářelo, tak člověk dělá účto, programuje, kreslí, animuje, dělá reklamy. Děláš toho prostě víc, než je zdrávo, že nemáš zaměstnance z nějakého důvodu. A Elon ten vlastně veřejně přiznává, že to není úplně jednoduchý s tímhle večer usnout. A s tím já se s ním dokážu docela dobře identifikovat, že je někdy docela těžký mít to volné místo v hlavě. Proto na to máme v kurzu produktivita rychlou činí poměrně dost technik, protože to je nějaký problém v životě, který jsem měl, který řeším, který jsem do nějaký míry vyřešil, ale samozřejmě jsem ho nevyřešil úplně, ještě ho stále řeším. Občas prostě jdu spát v jednu večer a do poslední chvíle o něčem přemýšlím a tak.
pokud se tě to týká taky, tak určitě víš, o čem mluvím. Takže Elon. Jinak z Elona moc nadšenej nejsem, protože jak jsem říkal, tady je hvězdárna, fotím hluboký vesmír. A jeho Starlink dělá pěknou paseku v obrazech, takže... Takže ho taky nemám rád do určitý míry. Ale mám ho tady na seznamu kvůli tomuhle. Tak, koho vyberem dál? Tak, člověk, který ho už jsem zmiňoval, Elliot House. Vypadá jako nabušený opičák z nějaký Amazonie a on vesměs je, protože jeho rodiče byli v nějakém kmenu, tuším, právě v té Jižní Americe. Je to člověk, který pro mě měl velmi zajímavý obsah v tom roce asi 2014-15, kdy hodně promlouval k mladým klukům a ukazoval, jakým způsobem vlastně buduje ten svůj projekt, jeho Strength Camp. Strength Camp a ještě něco měl, tuším. Potom se začal poměrně dost fušovat právě do tady těch podobných business modelů, jako má i do portál nebo Wim Hof, čímž jsem se od něj trošku jakoby odklonil, ale i tak si ho hodně vážím. Tenhle člověk mě předal hodně důležitých myšlenek, takže Elliot House. Zase, když se rozhledáš do YouTube, do Google, tak určitě najdeš nějaký jeho projekt. Já si doporučuji spíš YouTube, protože ten jeho web potom vypadal fakt hrozně volizácky. Tak americky volizácky, ale ty jeho videa byly fajn. Elliot. Tak, mám tady Davea. Davea Asprey z Bulletproof. Nemůžu ho určitě vynechat, i když hodně z vás, hodně lidí, kteří se věnují biohackingu anebo osobnímu rozvoji, tak ho budou hanit. Ale pro mě osobně to je člověk, který ať dělá, co dělá, tak do ty své práce dává poměrně dost energie a velkou část toho, co dělá, dává lidem. Nechci říkat jen tak, ale dává to veřejně lidem. A potom je na lidech, jestli mu část ty energie, kterou ti dává, vrátí zpátky v podobě jeho produktů anebo v podobě milion affiliate odkazů, který on má. Za mě je to ale furt člověk, který mě předal ohromné množství věcí, hlavně v těch jeho podcastech na začátku, v Bulletproof Radio, kdy jsem ho poslouchal, tuším někdy od podcastu asi 85 nebo 100, asi do 400, tam jsem snad slyšel všechny podcasty tenkrát a hodně mě to pomohlo třeba kolem štítný žlázy, kolem těchto zdravotních problémů, takže Dave Asprey je skvělej, myslím si, že v nějakém Q&A jsme tohle řešili, že jste se mě ptali na to, jestli má smysl ho podporovat. Já jsem říkal, hele, pokud ti ten člověk dává nějakou energii, pomáhá ti v životě, tak je na tobě. Jestli ho podpoříš zpátky a koupíš si od něj kafe, který je třikrát tak drahý, než kafe tady někde, já nevím, v Kofiu v Praze. Ale o to tak nejde. Jde o to, jestli mu to chceš vrátit zpátky. Já to poměrně často u lidí dělám. Kupuju prostě drahý věci, třikrát, čtyřikrát dražší, než věci, které jsou třeba dostupné běžně tady u nás. Ale dělám to proto, protože mi ty lidi dávají velké množství energie vlastně jako zdarma, v úvozovkách zdarma. Samozřejmě vedlejším efektem jim dám část energie zpátky. Ale tak to beru, protože to vnímám i u sebe, že to takhle funguje. Udělám videa, lekce, vy se na ně podíváte a řeknete, že je fajn, já se s tím týpkem nějak identifikuju, možná mě jeho lekce něco dají a zaplatíte si kurz. To je celý princip úplně stejný, jako tady třeba u Davea. Co u Davea je teďka takový zvláštní, jsou ty affiliate linky, že nechápu, jaký má tým na to, ale každý den vesměs někde na Instači je vidět prostě nějaký produkt, který používá, nosí, konzumuje a má na to 15-20% slevu a provizi samozřejmě. A nevím, za mě je to trošku zbytečný, protože, jak už jsem říkal dřív, ta finanční rovina má určitý hranice a morální hodnoty mě potom vlastně blokujou používat různý takovýhle slis, volis, nástroje. Dává mě víc smysl chodit večer spát s tím, že jsem vyrobil nějaký lekce pro vás a že vám pomohli, než vás bombardovat nějakýma volizáckýma affiliatama, odkazama a propagoval všechno možný. Takže tolikle Dave, ale je tady furt a určitě i v roce 2021 si zaslouží tohle místo, protože jsem tam si... Pustím nějaký jeho podcast. Už to není tolik jako dřív, ale je to dost. Muji. Muji, hodně spirituální, duchovní záležitost, která mě hodněkrát vehnala slzy do očí tady během 2 let v tom lese. Těžko asi popisovat, o čem se Muji baví.
nedá se to moc popsat, ale v tu chvíli, když si řešíš nějaký problém v životě, tak se ti rozhodně ty jeho satsangy, ty jeho hodinu, hodinu a půl dlouhý proslovy dotknou a můžeš v nich najít zajímavé odpovědi. Muji pro mě byl zajímavý i z toho důvodu, že velkou část těch posledních 5-6 let jsem žil v Portugalsku, v Algarve dole, hora Sahaja, tuším, že se jmenuje, je kousek tam, kde žiju, je to 50 minut, 40 minut autem a právě tam se ty satsangy odehrávají. A když se na ně budeš dívat jako na video, tak na tom videu občas uvidíš takový hodně, nechci říkat jako EZO community, ale jo, EZO community, za mě je lepší to možná jenom poslouchat. A je to skvělý člověk, takže můži. Ani nevím vlastně, jak na tom je teďka. Je pravda, že jsem se díval asi naposledy před rokem, když jsem byl v Portugalsku, jestli náhodou není nahoře, ale díky tomu, co se ve světě dělo, tak se satsangy nekonaly. Tak, co tady máme dál? Ellen Watts. Ellen Watts, člověk, který propojil východ se západem. A doporučuji ti si hodit jenom jeho jméno do YouTube a poslechnout si jeho hlas. Je to něco podobného jako Eckhart. U Eckharta Tolleho jeho hlas a pauzy mezi slovama přinášejí nejenom informační hodnotu. Ellen Watts je stejný, takže já si pamatuju, když se řekne slovo Ellen Watts, že ležím tady ve svý posteli totálně v háji na začátku a pouštím si Ellena Wattse do sluchátek a najednou se všechno mění. Všechno se mění. Takový ten aha moment, jako wow, no jo, tady je úplně jako jiná rovina vnímání a fungování, než jsem si doteď myslel. Takže Ellen Watts velmi důležitý človíček. Pico Iyer, tuším, že přednášel na TEDu taky, to je další. A tyjo, jak se jmenovala ta jeho knížka? Bude to určitě něco jako Sitting Still, nebo Science of Sitting Still, teďka nemám tady po ruce telefon, abych se podíval. Ale Pico Iyer vesměs říkal, že neustále vlastně něco hledal v tom životě a pak si uvědomil, že stačí jen tak sedět a koukat. Jen tak sedět a koukat v letadle. Myslím, že ta přednáška byla o tom, že si vlastně užíval i to, že 10 hodin seděl a letěl někam do Asie letadlem. Je to hodně propojený vlastně s Andy Puddicombem, s Headspacem a v tom, že můžeš hodně hledat uvnitř sebe během různých technik. Ale i jen tak sedět. Jen tak sedět je ale těžký pro většinu lidí, protože když budeš jen tak sedět, tak tam nebudeš sám, ale budeš tam sám se svýma myšlenkama, sám se sebou. A vydržet sám se sebou je poměrně náročný. Hodně lidí žije v distrakcích. V distrakcích 21. století. Práce, rádio, neustále něco dělat, přejídat se. Alkohol, drogy, sex, cokoliv. Distrakce versus zvládnout být sám se sebou. A na to můžu krásně navázat, jsem si nahrál. A na dalšího člověka, kterýho jsem tady teďka vizuálně ztratil, a to je Cal Newport. Cal Newport a jeho knížka, jako je třeba Deep Work. Možná si vzpomínáš, před rokem jsem natáčel videa do kurzu produktivita rychloučení z Kréty a hodně jsem tam právě rozebíral hlubokou práci, jakým způsobem si můžeš sednout na 20-30 minut každý den do jednotlivých okýnek si naplánovat tu super důležitou práci a naplno jí vykonat. Já tady teďka nebudu rozebírat nějaký jako velký detaily těchto technik, protože to je plný kurz produktivita rychloučení. Každopádně Cal Newport společně možná ještě s esencialismem mě ukázali, jakým způsobem se dá pracovat ne 8 hodin denně, 5 dnů v týdnu, ale takovým tím způsobem, jak říká Tim Ferriss, 4 hodiny týdně. Tak Cal Newport je rozhodně doporučená literatura na tohle téma, abys dokázal pracovat 4 hodiny týdně. Tak si přečti Cala Newporta a nauč se hlubokou práci. Nebudeš ovlivněný těma distrakcema toho 21. století, ale dokážeš se potom líp soustředit na to, co je důležitý, to je ten esencialismus, a udělat to, co je esenciální, to, co má nějakou váhu. Takže Cal Newport, tím navazuju trošku na toho Pico Iyera. Je tam určitá podobnost prostě v tom, že si uděláš ten prostor, to časový okýnko, nenecháš se ničím vyrušovat a užiješ si to.
Tak. Agáfia. Doufám, že ještě žije. Jsem se nedíval posledních 5 let. Každopádně to byla babča, která na Sibiři žila, já nevím, celý život. X set kilometrů od prvního baráku, kde si v pustině. A tuším, že tam žila s rodinou a ta rodina zemřela po tom, co je navštívila nějaká expedice a přinesla tam nějakou chřipajznu nebo něco, tak prostě pomřeli a ona to přežila. A bylo to velmi zajímavé sledovat ty dokumenty o ní, číst si o ní bližší informace. Mám ji tady z toho důvodu, že v tom lese, kde já jsem byl 2 roky, ta Agáfie žije sama celý život. Takže rozhodně mentorka Agáfie. Tak, Dylan Werner. Dylan Werner, člověk, který mě po Okamově protokolu ukázal, že nemusím chodit do 4 stěn zavřených do posilky, čuchat tam smrady a zvedat tam těžké váhy, ale že můžu cvičit na útesu v Portugalsku, na Madejře, v Řecku, v Maroku na poušti, zábavně, odkudkoliv, s minimem vybavení, super. Prostě Dylan Werner. A začínal jsem na Cody App. Cody App je nynější Alomoves, takže Alomoves stále existuje. Platformy, kde najdeš celou řadu tady těch různých kalistenicky, jogisticky orientovaných učitelů a můžeš za nějaký subscription, prostě nevím, 20-15 dolarů měsíčně možná, a cvičit s hodně inspirativníma lidma. Dylan dal od Alomoves teďka ruce pryč, tuším před měsícem, ale takže tak je to velmi zajímavý člověk, který mě hodně pomohl. Asi bych mohl zmiňovat i další lidi z tohohle směru, ale ten Dylan tady má to svoje místo hodně, hodně jistý. Tak, Brian Rose. Brian Rose je člověk z London Real. Takže když si zadáš London Real Brian Rose, sice se ten jeho rybníček taky rozrostl jako šíleným způsobem a dělá úplně všechno. Je to trošku vyhypovaný. Jsou to mnohem víc namočený peníze, než byly dřív. Takovým trošku tím způsobem slis volis pro mě. Tím nechci říkat, že peníze jsou špatný, ale prostě ten styl mě úplně nesedí. Každopádně jeho podcasty a jeho příběh jsou, nechci říkat bezkonkurenční, podcastů je samozřejmě hodně, ale je to pecka. London Real a jeho rozhovory jeden na jednoho, hezky v gaučíkách, s různýma zajímavýma lidma. Pro mě úžasný, úžasný člověk. Fandím mu, teďka kandidoval na starostu Londýna, to se mu asi nepovedlo, byl trošku kontroverzní a výstřední, ale Brian, super. Jocko Willink. Jocko Willink, když se podíváš, jak vypadá, tak to je takový ten týpek, který ho bys nechtěl potkat při cestě z kina domů večer. Tuším, že přímo vedl Navy Seals, anebo vedl minimálně prostě plno různých misí někde v Afghánistánu a ve válkách. Je to člověk, od kterého mám 2 knížky a hodně se věnuje, můžu říct, neříkat motivaci, on vlastně zmiňuje všechny moudra ze všech možných knížek, ale když ho budeš poslouchat, tak je to takovej drsnotýpek, který prostě tě namotivuje k tomu, abys tu změnu nějakou udělal, abys převzal tu zodpovědnost za svůj život, abys nebyl ten fňuk v roli oběti a uchopil to břemeno, naložil ho na záda, šel si to prožít. Takže Jocko Willink, další mentor. Tak a už nám ještě zbývá fakt jenom pár. Jsme na 53 minutách, super. Josh Kaufman. Josh Kaufman společně s Timem Ferrisem mají jednu společnou věc a to je, věnuju se metal learningu. Tomu, jakým způsobem se vlastně učit efektivně, rychlejc než ve škole, zábavně od těch nejlepších, jakým způsobem dekomponovat, řadit. To jsou všechno věci, které probíráme v kurzu produktivita a rychlou učení. Takže Josh Kaufman vesměs ve své přednášce taky asi na TEDu demonstroval fajn tady na kytaru 5 akordů, můžeš hrát hrozně moc písniček. Dekomponoval víc takovejhlech věcí, které se můžeš naučit poměrně rychle, dostat se na těch 80% za krátkou dobu. Takže Josh Kaufman s Timem Ferrisem rozhodně v tom poli metal learningu pro mě tvoří mentory, u kterých jsem začínal. Teďka už po těch 7-8 letech jsem samozřejmě trošku někde jinde a nořím se víc do nějakých detailů, ale tyhle lidi byli důležitý na začátku, abych je potkal. Tak, to máme jeden sloupec, druhý sloupec taky celý. Kdo nám chybí tady?
Třetí sloupec. Jim Carrey. Jim Carrey, herec, který ho určitě znáš z různých bláznivých komedií, tak mám ho tady taky. A to hlavně kvůli jeho příběhu, kvůli tomu, jakým způsobem vlastně vyprávěl, jaký to bylo na začátku, když ještě vůbec nebyl vlastně známý, jaký měl sny, jaký měl vize, jak se to potom začalo měnit. Takže takhle jednoduše. Jim Carrey tady prostě má svoje místo, i přesto, že ho samozřejmě probírají kvůli všemu možnému, tak Jim Carrey. Tak. To je všechno. A mám tady posledního člověka, který je důležitý, respektive tam jsou asi dva ty lidi. Já jsem nakousnul tu hvězdárnu, že v mém životě a vesmír, astrofyzika, tyhle věci, to je další obor, v kterém jsem nějakým způsobem tady v Čechách angažovaný. V roce 2008 jsem získal astrofotografa roku a za největší mozaiku emisní mlhoviny, která byla snad vyfocená doposud tady. A to všechno probíhá tadyhle přede mnou. A lidi, kteří mě v tomhle vzdělali, tak je rozhodně Brian Cox, člověk, který dokáže vysvětlovat neuvěřitelně složitý věci naprosto primitivně. Člověk, který nestárne, je nějaký mimozemšťan pravděpodobně, protože vypadá stejně před 20 lety jako teďka. Fakt jako neuvěřitelný. Myslím si, že to byl jeden z nejmladších profesorů, který dostal profesuru. A teďka zase nevím, jestli Berkeley nebo Harvard, se mě to trošku motá. Už jsem zapomněl, kde ty lidi studovali, nebo kde pracujou. Každopádně je Brian Cox. Druhý člověk je Alexej Filipenko. Ten je z Berkeley určitě. Který udělal kurz na astrofyziku, který měl asi 99 dílů. Bylo to takovou jednoduchou formou a ten člověk dokázal udělat dvě věci. On dokázal dekomponovat astrofyziku na malý dílečky, ale hlavně je dokázal seřadit, tomu se říká sekvencování v metalearningu, tak, aby každý den, když si jeden pustíš, tak po těch 99 dnech najednou budeš umět základy astrofyziky. A ještě tě to bude bavit, protože ten každý díl měl, tuším, nevím, 30 minut, 40 minut, něco takového krátkého, taková ta doba, po kterou ta opice neprotestuje. A tohle je přesně to, co si vlastně od všech těch lidí beru do kurzu metalearning.cz. Udělat ti lekci na jeden den, 20-30 minut max, praxe, teorie, implementovat to do života, najít smysl v tom životě a jít dál, pustit si případně další lekci další den, nebo až budeš ready. Takže tohle je aktualizovaný seznam mentorů 2021, ale vesměs říkám, ten seznam se přepisuje z deníku do deníku a mám tam i ty lidi, který už teďka nesleduju. Ale o to hezčí je se takhle podívat zpátky na ty cestě, kdo mě vlastně inspiroval, kdo mě pomohl dojít vlastně po ty cestě tam, kde jsem teďka. Tak. Přemýšlím, jestli ještě něco. Určitě můžu udělat ještě jednu věc a ukázat vám hvězdárnu. Tak. Tady odpojíme všechny telefony, který mě nahrávají zvuk. A nebo si je spíš vezmem sebou. A v růžový košeli s růžovým panterem se podíváme na mojí vlastnoručně postavenou hvězdárnu. To je ona. Má odklápěcí střechu a v 5 metrech nad betonovým pilíři jsou mý japonský dalekohledy. S chlazenýma kamerama. Teď tam teda nejsou samozřejmě, ale obvykle jsou. A kdybys chtěl vidět fotky, tak na space.walk.info najdeš plno různých fotek, které tam vznikly. Ta webovka už je hodně stará, jsem línej to přeprogramovat, anebo to spíš nechat někomu přeprogramovat, ale fotky si tam otevřeš. Takže tolik, seznam mentorů 2021. A budu se těšit u dalšího videa, který bude na téma utrpení. Krásný téma. Měj se. Čau.